Hora, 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 masíčka. Co to tady? Co to najít někoho, kdo bude z vás nejlepší, prosím. No? A kdo bude nejlepší, tak může dát koncert v Praze. Dali byste ho někdo? Koho jako? Ne, nevím, kdo z vás vyhne. Jel bys do Prahy, když to vyhneš. Nemám zase moc, úplně jako, víš co. Tak to uvidíme, my uvidíme. Si vás pozvedeme všechny a někoho vybereme. No. Čau, já jsem Dřív, čau. Já jsem Frko. Necker, čau. Frko? Ferko. Ferko. Tak dej něco, co chceš. Něco od 50. Po, pojedem dále, pojedem dále, lítající koberec, sakra to je věc, tak nás si dám a letím k vám a zarepuju vám. Pár slov o to, že na světě je taky dobře, když mám rodinu, když mám kamoše, když mám prachy autobit, když mám svou holku, které můžu říct o co jde, tak je to v pohodě, život nenechej v náhodě, můj koberec. Na žlutou barvu v tomhletom stavu už odletám a přivítám GBS 73506 Karvinské ghetto 6, tak tady žijeme a reprezentujeme. Já jsem Ferko a mý kamoši jsou Čenk a DBS a Ramstreet.com. Dobrý. Co bys chtěl dělat, až budeš velký? Natáčet klipy a takové ty. Natáčet klipy a... A mít hodně peněz. Mít hodně peněz. No to nezáleží, jako aby jsem měl hodně peněz, hlavně aby jsem měl ten zážitek. Aha. Dobře. Tak to na to jdeš dobře, ale. Borec. Yes! A už se těším, budu rapovat, budu sketovat, budu rýmovat všechno. Budu rýmovat, budu sketovat. Poslouchá tady někdo rap? Jo. Jo, to je moje. No. To je moje. No, tak jeď. Hej, Kundo, na co si hráš? Mě nezajímá. Vypadáš na ti facku v odsáď, hned pojedeš. Jak si to vůbec udělala, že si ho jebala? Ty kurva vyjebaná, když ty, tak já už nesu se do mého života. Ale pořád pití jsem, ještě ano, ale pořád jsem, co jsem, pořád pití jsem, je to daný osudem v tento den, ale to už je jedno, protože vím, že jsi s ním a že ho ráda máš. Tak už na všechny krásné vzpomínky si z hlavy vymaš. Všechny krásné vzpomínky z hlavy si vzímáš. Hra papá, jsem všechny torty, ochutaj z pěstí z moje torty. Bojatí v chudobě, přijímá mé stan hore, kudy všichni mé stan, kud more. Hrajem pre vás a nechcám prestat, hore, kudy všichni mé od jů. Když zvládám to more, když já repujem to hore, staraz bici a basy. Počúvaj srdce, cigánske hlasy. Hej more bro, trajou si tvrdili, kezuj pred vami na pódiu, naberám sily. Ja som ten čavo, čo hrá pre vás, Hasbro Kulo Car, počúvaj môj hlas. Arikari, sa tu šunela, v rytmu spála ten RRM. Odvodila lenge mukela. Wu-Tang-Clan is number one, Wu-Tang-Clan is number one. A už brekuje! Už se tady brekuje! Už se tady brekuje! Ale ty jsi kluzťo! Kde je slova? To je širá, to má rozeniny, ono má něco předvede, nějaký zpěv a kapelu, čistě jenom vokální zpěv. Petra Šejna. Jestli si dáš, anebo nejdáš, jak to znáš, ty to taky užíváš a prožíváš ti svoje stavy, které se ti nelíbí. A stále jenom ty chyby, které děláš, řekni proč každý den, když přijdeš za mnou, s tou hubou přehulenou, sváranou, vyjebanou, řekneš mi, lásku už tu nebudu dělat, to bylo naposledy, já vím, to jsi mi řekl xkrát. Tak už přestaň se tak chovat, vždyť choval jsi se jinak, teď už nejsi takový, jaký jsi byl předtím, když jsme se poznali, buď zas jiný, prostě už si nedávej, tak už láskou nefárej,
jej, na hubu už nepadej, tak už lásko nebuď zlej. Lásku už nefetuj, ty vole, už mi nechoď domů, ty vole. Světej, ty vole, prdele, buď stej jako předtím, ty vole, to se nedá, ty vole, to mě baví. Co vidí? Tak už to nebal. Já si beru malýho Changa. Ok, já si beru tady malýho Masterpiece. Přivítám GBS, karvinské ghetto 6. Ale kolikrát v životě zklamš sám sebe, hodněkrát ty slíbíš pár věcí, že přestaneš kouc, že přestaneš chlastat, že přestaneš se flákat, už přestan brečet, děče zmákat, ukázat všem těm lidem, že na tu máš tvář, tvář z očí do očí, se podívat na svého zopeře, máš ne skills, věř tomu, že to zabere, držím ti palce, jak boj, tak v životě pozor. A neodjebuj. A teďka máme pro prvního královskou cenu Orionovy remixy Teritorium. Vyhráváš první místo. Jsi král. Jsi král. On už dostal, jo? Ne, to je ještě pravý. Mě to nezajímá. Tak to je vítěz. Bravo, jsi král. Jsi král. OK, Orion vám teď zarepuje. Čau, na rukavu mám strašně $1000, nemám ale vůbec žádnou káru. Jezdím MHD, ukážu ti lístek, jezdím tramvají metrem až do Frýdek, Místek, Karvina, Ostrava. Sjíždím celou zemi tramvají, háha, ukradnu autobus, dojedu až k tobě. Na hřiště sem zarepuju vo bábě, vo Hugovi, Toxovi, seberu mu čepici, dám si ji na hlavu, vypadám Jakovi. Jsem rapper, políbte mi, je tady spoustu dětí, nemůžu mluvit prostě, Jo, Hugo, pokračuj po mně, řekni něco o mně, ale ne o mý mámě se nemluví. Moje máma je totiž nejlepší. Tvoje máma je tabu. Nebudu se dotýkat tvý mámy, ani zepředu. Nic z toho, oh shit. Potkal jsem bábu s nákupem za rohem, chtěla, abych jí pomohl do schodů s jejím psem. Řekl jsem, ano, rád vám pomůžu. Já říkám, musíš pomoct, když vidíš bábu. Musíš naběhnout pomocí přes přechod. Když jde slepec, nepodrazit mu hůl. Musíš přes tu cestu. Musíš pomoct, když vidíš bábu, pozdravit jí, zeptat se jí, jak se má. Ona neví, kdo ty jsi, řekni, jsem to já. Ona neví, jak se jmenuješ, řekneš Pavel. Má ráda Pavly, Honzy a děti. Dá ti cukroví, bába tě miluje. Bába tě rozmazlí a trochu smrdí. Pane Bohu, jako všichni starý lidi, ne. Některý třeba nesmrdí. Otočte tady na lidi, to je Ferko. Ferko z Karviné 6. Zatleskejte mu. Ahoj, čau, čest, pís, tak sár, jak si máte. Doufám, že se bavíte, teď pozorujete. Ferka. Tak proč si na mě nesadíte? Já vím a tuším,
že se bojíte, v tom rytmu hitu se chytíte. Joe, hej! Podívej, jako malý kluk na základní škole byste tři pozornosti. Dnes je to padí do věnosti, taneční hrubý Maka Jacksona. Popatky, roztěpí, bolničky, panáčky, kteří jim dobijem. Můj nebo ti děda měně říkal, že to si pěkne, ale nic z toho nebude. Skořá to není, aby vidíme slyšelně ocilně. Praha. Přišel někdo na PSH? Chci vidět zvednutý ruce i tam vzadu? Přišel z vás někdo na PSH? OK, to mě těší. Ještě jednou DJ Mike Traffic, ORI a 518. Jestli má někdo rád český rap? OK, zvedněte ruce. Jo, jo, jo.